Prkni se mě, kolik kasu, prosím tě. Polivka. A jo, to říká. Putna. Ryšavý. Šic. Sotolář. Bacula. Balašťák. Tam sedí a dobře ti dělá. Číslo 86, prvé napomenutí za skrátenie dráhy. Do konce. Aktuálne poradie. Balašťák, Ryšavý, Bacula, Putna, Šic, Polivka, Sotolář. Pekne dávaj, kluste. Takže tu máme problém s baterkou. Ruší sa v depe. Minuty do konca. Vysíká trošku, že?
Jedna minuta do konce. Aktuálné poradě. Ryšavý, Šic, Vacula, Putna, Sotolář, Valašťák, Polivka. Putna, skončil. Polivka, skončil. Ryšavý, skončil. Valašťák, skončil. Vacula, skončil. Sotolář, skončil. Takže máme za sebou